Poprvé se v letošním roce do školní lavice posadilo bezmála 5 000 prvňáčků po celé Vysočině. Hejtman Jiří Běhounek tentokrát zamířil na Velkomezeříčsko, kde osobně rozdal bezpečné kufříky od kraje Vysočina. To jsou praktické věci jako reflexní vesta, reflexní pásky a další pár drobností, nějaké cukrovinky a omalovánky a tak dále. Dostane to každý prvňák, který nastupuje v kraji Vysočina. Raz, dva, tři! Popr spát. Letos máme jenom 7 prvňáčků, trošičku nám tady jde stav dolů, ale nicméně budou sami s paní učitelkou ve třídě, takže budou, jak říkala paní ředitelka, Sněhurka a 7 trpaslíků a budou se mít výborně. První školní den strávil hejtman Jiří Běhounek také na základní škole Sokolovská ve Velkém Mezeříčí. Zavítal do 2 tříd, pozdravil děti i jejich rodiče a kromě kufříků předal prvňáčkům knížku od Ivany Fexové, autorky z Vysočiny, Dobrodružství Fanny a Barryho. Popřál jsem jim, aby se jim ve škole především líbilo, aby se jim dařilo a aby se s chutí a radostí učili. Taky jsme tam zažili trochu slziček, ale to tak první školní den bývá. Spolu s kufříkem pořizuje kraj Vysočina ve spolupráci se společností Boždízl Jihlava pro všechny prvňáky na Vysočině také konstrukční stavebnici Roto.